Musíš dát ruce takhle do rohu. Jasně? To nezvládnu. Jsem dyslektik. Asi bych měl zůstat u ručníku a u těrek. Když nesložíš povlak, nemůžeš dělat v ráji povlečení. Kolego, do vrácených. Běž, ať mají stvrzenku. Dneska ti to sluší. Ahoj. Ahoj. Ty jsi fešák. Děkuju. Rozbíj v černým chlebem, proto. Je s majonézou? Jo. Vile, když se mi vrátí cukrovka, neotěhotním. To jsem... Co je to s tebou? Chtěl jsem ti jenom říct, že teď budu pár měsíců dělat do večera. Musím totiž hlídat po školách. Cože? Slíbil jsem to Figincovi, chtěl mi zrušit Glee klub. Vile, já tady třu 4 hodiny, 3 dny v týdnu. A pak mám jít domů vařit večeři jen pro sebe? Ta paní chce vrátit povlečení, ovšem podle mě se někdo v noci počůrává. Vidíš, co tady v jednom kuse řeším? To nikdy neslyšela o plinkách? Jistě, že se u ručníku počítají nitě, vy, pane ráji povlečení. Co si myslíte? Já čtu katalogy. V tomhle se vyznám. Ze všeho, co má méně než 400 nití, se mi vyrazí impetigo. Je to tak těžké pochopit? Vylijeme! Sandy, ahoj. Ano, ahoj. Jak se vede? Slyšel jsem, že si prý převzal Glee klub. Ano, já... Vadí ti to nějak? Děláš si legraci vyletět z věčné spirály bez naděje? Líp to dopadnout nemohlo. Ale mezi námi. Napřed to nebylo snadné. Být vyhozen a ještě s takovýmto obviněním. Moje přítelkyně na dálku z Clevelandu mě kvůli tomu skoro nechala. Božinku, to je super opička. Z nervového zhroucení jsem se sbíral týdny. Bral jsi nějaké léky? Zkusil jsem léčbu marihuanou. To je geniální. Stačí jen říct doktoru Náledičkovi, že nějak špatně spím a on mi ji dodá, kolik jenom budu chtít. A ten systém je i dost lukrativní. Prodáváš drogy? No jasně. A vydělám si 5x víc než jako učitel. Něco si nechávám pro sebe a ve zbytku peněz se už jenom koupu. Komu toho prodáváš? Dal bys jsi? Raději ne. Tady zkoušel jsem to na vysoký, ale tady a já se snažím. Mám vlastnoručně balené. Sandy, ne. A první vzorek je zdarma, jen ber. Když teď řídíš tu hluchoněmou fabriku na akné, bude se ti to hodit. Cože? To má barvu jako zvratky. Vidíš? Musím na všechno myslet sám. Zavolej mi, jdeme. Co je to s tebou? Srabe.